Adame, jak jsi třeba ty osobně vychutnal tady to první vítězství v Břeclavi? Ty jsi ten gól hodně vychutnal i právě směrem k fanoušku. Můžeš se k němu vrátit, jak tam padl, jak ses tam vlastně dostal? Zatím nejdůležitější gól v kariéře, nebo máš nějaký v paměti? Kuba Petr po sobotním zápase mluvil o těch rolích, jaké mají jednotlivé liney, že samozřejmě chce, aby ideálně každá vyhrála svůj mini zápas. A jaká je ta role té vaší čtvrté formace? Berete se spíš za takový bojovník? Celkově, jak se ti líbil ten váš výkon, myslím, celého týmu proti Švýcarům? Nicméně bohužel teda v tom závěru bylo tam docela dost breaků a asi proti silnějším soupeřům by se vám to asi vymstilo. Jasně, jak moc znáš Finy i vzhledem k tomu, že už máš zkušenost z finských soutěží? Je tam nějaký hráč, se kterým se osobně znáš? Souhlasíš, že dneska to bude takový předkrm a že to, co vás čeká, už všechno bude jenom těžší? Bude určitě těžší. Hlavně už nám nedochází síly a už to bude těžší a těžší každým zápasem a musíme do toho dát všechno a ještě před těma fanouškama určitě nám to bude rychlý, když nás takhle podporujeme.